Dobrý den, já se jmenuji Tereza Zítková a dneska tu mám na podcastu naši přechodnou pěstounku. Dobrý den. Dobrý den. Paní Kábrtová, tak já začnu hned zlehka. Jak vás vlastně napadlo stát se přechodnou pěstounkou? No, stát se přechodnou pěstounkou, to je strašně takový dlouhý proces u mě, protože já jsem sama adoptovaná. Tudíž to téma, jako jsem vlastně měla celý život. Potom kdysi, asi před 25 lety, když mě končila mateřská, tak jsem uvažovala o dlouhodobé pěstounské péči. Tenkrát jsme s manželem oba prošli ty všechny testy a to všecko, ale nakonec nám bylo řečené, že máme dětí dost. Máme dětí 5. Takže tak nějak sociálka nám to neschválila. Byli jsme schváleni jako psychologicky dobrý, ale že máme moc dětí. No, tak jsem to zase, pak jsme začali podnikat, tak jsem to tak nějak pustila z hlavy a po rozvodu jsem začala uvažovat, co teda budu dělat. A došlo mi, že nejlíp si myslím, že se umím starat o lidi. Tak jsem chvíli se starala o tělesně postižený, jako osobní asistentka jsem dělala. Jenže tady v tom koutě těch klientů je málo, dost, spíš ve větších městech. No tak jsem zase uvažovala, co dál, no a pak jsem si říkala, konečně bych teda mohla ty děti, protože jsem narazila na to, že existuje přechodnej pěstoun. Já jsem už jako na dlouhodobího jsem se necítila věkem a když jsem zjistila, že tohle to vlastně je nějaká novinka, tak jsem říkala, jo, tak jsem o tom doma dost jako mluvila furt a furt jsem jenom mluvila doma. A syn mě pak říká, mami, ty se bojíš jít na ty úřady, viď? No to mě naštval, že jo, to jsem říkala. To byl ten impuls. Já se přece nebojím. No a pak asi za rok jsem byla schválená. No. Takže od jakého roku jste přechodnou pěstounkou? Letos to bude 5 let. A kolik dětí už u vás bylo teda ve vaší péči? Teď mám 6. 3 holky, 3 kluky. No 3 mimina, 3 větší. A co je větší? Co je lepší? Větší děti nebo to mimino? Co si víc užíváte? Určitě si užívám víc mimino. Mimino, měla jsem i teda 15-letou holčinu, to jsem řekla, že už ne, že na to už nemám, na tu pubertu. A myslím si u těch větších, že je důležitý, aby byl ten muž v tý, jo, že tam je potřeba prostě, já jsem měkká, já jsem ten ta máma, ta měkká, ta neumí poručit a na to jsou lepší ty miminka, že jo. No, to je to. Ale je zase hezký, že to máte jako srovnaný v té hlavě, že víte, kde máte třeba ty svoje limity a umíte teda říct ne, tak tam už jo. Nejdu. No já jsem se tenkrát nechala ukecat, protože já mám kategorii 0 až 10 a nechala jsem se ukecat na tu holčinu. Neříkám, že to nebylo, jako bylo to taky fajn, mělo to něco jiného do sebe, ale nebylo to ono. Pak jsem řekla, že už jako příště, ať to na mě neskoušej. Ale měla jsem holčinu 8letou a tam jsem si třeba myslela, že to nemá smysl, když mi ji dávali, že jsem si říkala, u takhle velkých to už nemá smysl. A pak se mi líbilo, když jsme zpětně to procházeli, tady byla něco přes půl roku a viděli jsme, jaký udělala velký posun. Opravdu bylo vidět, že to mělo velký smysl. Tak to je vlastně to zadosti učinění, jo. Který vám to přináší, jo. To práce. A je zajímavý, že pak se mi třeba dělala k Vánocům kalendář z fotek a sama na těch fotkách jsem viděla, jak se měnil i ten její výraz takový tím, jak ona se posouvala, jak přišla prostě utrápená a odcházela jako velká slečna. Prostě super. A co obnáší být přechodným pěstounem? Co vlastně všechno vy musíte splňovat, dělat? No, hlavně se starat o ty děti, že jo? Hlavně prostě, když to mimčo přijde, nebo prostě i to dítko, tak když to jsou miminka, tak hlavně potřebujou prostě mazlit, chovat, obstarat lékařskou péči a tohle všecko. Když to jsou větší děti, tak tam často bývá odvšivit v první chvíli. A prostě dohánět tak nějak to, co mají zanedbaný,
pomáhat jim se prostě srovnat psychicky, někdy i fyzicky, zdravotně. No a pak teda komunikace s úřadama, že jo, to je takový to nepříjemnější v té práci. I na vás leží vlastně povinnost toho, že musíte být v kontaktu s biologickými rodiči? Ano. Ano, musím. A je to, tak u těch miminek, měli jsme taky kontakt vlastně u miminek, většinou já teda to dělám přes moji klíčenku, nechci mu toho moc být sama, chci radši, abych měla někoho prostě jako k tomu, aby to bylo. Tak tam ty vydaný. Emoce asi hodně pracují, že jo? Nejen u těch rodičů a dětí, ale i u mě. Jako třeba, když jsme měli setkávání s otcem, který se na té holčině podepsal dost jako psychicky, tak jsem vysloveně poprosila, že u toho nechci moc bejt, jo, protože bych mu musela něco říct, se asi neudržela. A je to těžký, no. Je to těžký, jak pro ty děti. Já pak spíš řeším ty problémy, které jsou doma potom, po té návštěvě, po tom setkání, no. A vy se musíte i vzdělávat, jako se vzdělávají dlouhodobí pěstouni? Máme, myslím, stejnou povinnost jako dlouhodobí pěstouni 24 hodin ročně. Tak to je stejně. No, takže se vzděláváte u nás, jo, u Vesty. co jste měla třeba naposledy za vzdělání? Je, víte, že si to nepamatuju. To je blbý. Co jsme měli naposled? Nepamatuji. To nevadí, tak máte i jiný povinnosti. A vlastně od ráze, proč jste si zvolila přechodného pěstouna, jsme se bavili, že vlastně jste chtěla být dlouhodobou, teď přechnu. Jak dlouho si třeba ještě myslíte, že to budete zvládat? No, fyzicky, psychicky, co si budem povídat, to není sranda starat se o malé děti? No, já se zatím si myslím, že to není až takovej problém. Mně se třeba kamarádky nebo známí divej, že mě nevadí noční vstávání k dětem, ale opravdu nevadí. Já s čím se je člověk starší, tak jako i celkem, teď mě třeba dítě spí celou noc a já jsem kolikrát zůru. Takže ten spánek nemám až takovou potřebu. Nevadí mě ty děti malinký, jako tohleto, to vstávání nebo to. Nevím, jak dlouho, no. Zatím se necítím nějak omezená, že bych nemohla, jo. A určitě věřím, že to časem věkem přijde, no, ale snad ne. Vídáte se s dětmi, o které jste se starala? Vídám se vlastně téměř s těma děvčatama staršíma jsme spíš přes mobil, na Messengeru, nebo si zavoláme. Nebo zase u té nejstarší vím, že se na mě ptá, ale mě třeba neodpoví, nevím, co tam je. Ale třeba s mojí první se vídám hodně. Ta mě třeba teď na Vánoce jsme si volali, protože jak je teď ta doba, nemůžeme se setkávat, tak asi aspoň voláme nebo na Skype. A ona je dneska 5 let a to mě úplně dorazilo, když úplně s takovýma slzičkama mě říká, Maru, víš, že jsme se dlouho neviděli, jo, takový to. No pak s tím druhým, to byl chlapeček, s tím se nevidím, protože si to pěstonka nepřála, to je ale jediný. Jinak úplně super třeba mám teď, co jsem měla poslední mimčo, ten čel do adopce a to jsou tak úžasný lidi, sice zase je to kilometrově dost daleko, ale, a ta doba je blbá, nechci třeba, abych jim něco nepřinesla, nebo prostě mám z toho strach, ale fungujeme přes Skype, fungujeme prostě, že mi posílají fotky, staly se z nás víceméně kamarádky s tou maminkou, i když ona je mladá, že jo, nebo prostě o hodně mladší než já, ale to předávání bylo strašně fajn a prostě bylo to pohodový a fungujeme dál, no. Tak to je hezký. A proč si třeba myslíte, že nechtějí ty pěstouni nebo pak ty rodiče, že to chtějí odstřihnout, takhle ten kontakt s tím přechodným pěstounem? Nevím, proč tahle ta pěstounka, co jsem předávala to druhý mimčo, proč, ale my jsme si od prvopočátku jako nesedli. Jo. Já jsem měla proti ní výhrady, ona měla proti mě výhrady.
Myslím si, obviňovala mě, že si to dítě chci nechat. Já jsem zas necítila dostatek lásky z její strany. A nevím, no, prostě jsme si nesedli. Jako vůbec jsme si nerozuměli. No. A tak ne všichni lidi si musí sednout, ale myslíte, že může právě nastat i to, že chtějí třeba ty rodiče začít úplně od znova? Že jako chtějí tomu dítěti tu minulost, vyzní to blbě, vymazat, že jako chtějí začít a teď začínáme tady a to, co bylo, to už jako není? Myslím si, že to někteří pěstouni nebo prostě ty adoptivní rodiče tak mají, ale já můžu z vlastní zkušenosti říct, že je to takový krátkozraký, protože moji rodiče, co si mě adoptovali, tak mě to taky neřekli. Tenkrát to nebyla ani povinnost a vůbec spíš se to zamlčovalo. A já jsem se to dověděla v 15 letech, dost blbý v době, v pubertě, od cizích lidí. A oni tenkrát se toho lekli a mysleli si, že nebudu mít už ráda. A to vůbec není, já ze svého hlediska prostě vůbec nestratili. Spíš mě to mrzelo, že mi to neřekli. Ale že bych je měla míň ráda, za to to nemůžu říct, jo. Vůbec. Protože jako byli dobrý rodiče, měla jsem krásné dětství, nemůžu prostě to. Ale myslím si, že když se to dítě pak dozví někde jinde prostě, tak je to špatně. Tak je to určitě nepříjemný. Takže vy razíte určitě otevřenost i u svých dětí, i u těch pěstunských. Jak to snáší třeba vaše děti? Vy už máte asi starší děti. A jak snáší fakt, že tady vlastně najednou běhají malé nožičky a brečí mimina? A asi nefungujete jako typická hlídací babička, která by pohlídala vnoučata, kdy je potřeba. No, to ne. No, tak moje děti se s tím museli smířit, nebo takhle museli, nemuseli, ale já jsem jim to samozřejmě řekla, než jsem vůbec do toho šla. Řekla jsem jim, co to všechno obnáší, že třeba jim řeknu, ne, teďka nejezděte na návštěvu, já prostě nemůžu. Nebo prostě nějak podobně nemůžu přijet, nemůžu hlídat a tohle. Proto já se snažím, když jsem v tom mezidobí mezi těma dětma, tak se snažím věnovat zase těm vnoučatům. To si myslím, že i mě to, já to potřebuju, že jo, ty vnoučata pomuchlat. Ale no, moje děti, každý snad pomalu z mých dětí se nafixovalo na nějaký z těch mých nových dětí. Jo, na tu první můj nejmladší syn, ač to nejdřív tak nevypadalo, ale vidím, že sám třeba se za ní, když jede do města, kde bydlí, tak prostě se rádi spolu vidějí, když tu možnost má. Ten druhý chlapeček, na toho se zas nafixovala moje nejstarší dcera a tam teda bohužel už to nešlo se vídat, ale vím, že taho, prostě z těch mých dětí ho měla nejradši. A teďka, co mám toho klučinu, tak můj syn taky už přiznal, že je na něj trochu fixovaný. I když třeba na to minulý mimino, oni si už snaží držet odstup. Když jsem měla to minulý mimčo a chtěla jsem třeba od syna pohlídej nebo potřebuji něco a to, a proč si ho nepochováš, nebo proč... Mami, já se nechci na něj fixovat. Jo, už sami někdy prostě si ten odstup držej, protože vědějí, jak to pak bolí. No ale teď si to třeba neuhlídal. Teď už je zafixovaný. A to prostě každý, to dítě je nějak sympatický asi někomu jinému, i když já nemůžu říct, mě byly sympatické všechny moje děti. A jak to máte třeba vy? Jak hodně jako snášíte to, že to dítě jde najednou pryč? Nebo naopak vidíte tu radost, že teda konečně jde do rodiny, kde bude snad už do zletilosti? No, jak to mám já? Já asi při každém dítěti je to jiný. Při té první to jsem předávala babičce biologické, tak samozřejmě bylo to moje první dítko, byla to holčička, miminko, takže nechtělo se mě do toho moc toto, ale věděla jsem, že to jinak nejde. Ale s tou babičkou jsme si taky tak jako sedli, protože jsme asi o 2 roky od sebe. A pak, když už tady byla ten poslední týden vlastně před předáním, aby to bylo intenzivní, tak jsem najednou asi za 2, za 3 dny viděla,
že už prostě není moje, že už je její. Úplně mě to jako vyrazilo dech, mě samotnej, jak se to fakt otočilo. Protože nám to říkali na těch školeních, ale to vám tak nepřijde, že to je pravda. Ale pak, když to člověk sám vidí, tak jasně, je to zvláštní. Je no. Větší. A je tam fajn, že prostě se vídáme dál. Oni každý rok přijedou aspoň na týden v létě sem. Takže tam to prostě funguje, jsem teta a je to dobrý. U toho druhého tam prostě zaprvé jsem tušila, že to tam nebude tak ten kontakt. S tou paní jsme si nesedli, byly tam různé komplikace při tom předání. Tak tam jsem to hodně obrečela a hodně psychicky jsem jako na tom byla blbě. Ale to bylo proto, protože jsem fakt si nebyla jistá, že to tam je v pořádku. Ale co se dá dělat? Do dneška si kolikrát s dcerou nebo s Šárkou, že jo, řekneme, kdo ví, jak se má. No, ale doufejme, že dobře. Takhle. No a pak vlastně jsem měla třetí, to byla ta osmiletá, tam to bylo fajn, protože šla ke své vlastní biologické mamce a to předávání bylo takový pomalý, jako fakt, protože si na sebe potřebovali navyknout a bylo to fajn, protože to tak mělo být a tam to tak takže nějak jste cítila, prošla že to tak jsem je. S tím úplně v pohodě. No, pak jsem předávala tu 15letou do dětského domova, to bylo na její vlastní přání víceméně, tak nějak k tomu byla vedená a já jsem měla problém s tím dětským domovem, jinak jako jsme i v kontaktu trošku doteď, takže a vím, že dneska už v tom dětském domově není, že je v rodině, takže je to v pořádku. No, minulej chlapec, to byl prostě, to byla pohoda, to byla ta adopce, tam prostě, tam on tam do té rodiny patří. Našel si je. Přesně, on jim je podobný, prostě tam je jejich. A to musí být krásný pocit, když víte, že to jo, dítě našlo. Jo, on je jejich prostě, tam to vidíte, kdybyste nevěděla, že to je adoptovaný dítě, tak prostě on k ním prostě sed. Já říkám, já jsem té mamince vždycky říkala, vidíš, on prostě nevěděl, jak se k tobě dostat, no tak to musel vzít přes jinou mamku. No, prostě nešlo to přes tebe, tak to šlo přes jinou. No. Je pravda, že někdy ty děti mají složitou cestu do rodiny, ale asi musí být tohle hezký. Já se jenom dostanu ještě k tomu, jak dlouho u vás můžou být maximálně ty děti? No, ze zákona by u mě měly být maximálně rok. Já jsem měla to štěstí, že myslím nejdelší pobyt byl 6měsíční, tuším. Vždycky se to tak nějak kolem toho půl roku prostě zvládlo. Našlo se to řešení a myslím si, že vím, že třeba některé kolegyně mají děti i třeba 2 roky, že se to prodlužuje soudně a to mně přijde, že musí být pak mnohem těžší jak pro tu pěstonku, tak pro to dítě. Prostě myslím si, že fakt je dobrý co nejdřív prostě to vyřešit. No, ten půl rok je takovej ideální, protože já zvládnu to dítě dát dokupy, zvládnu vyřešit ty největší problémy a když už si začínám užívat, že už je všechno v pohodě, že už je zdravé, že už je vymazlené a to všechno, no tak už jde pryč. A máte nějaký čas, který musí být mezi těmi dětmi, než k vám přijde další dítě? Myslím si, že zákonně by měl být 14 dní, že někde jsme, nám někdo říkal, že tam bychom měli mít volno 14 dní. Já jsem třeba po té adopci nechtěla žádný volno, protože tam byla pohoda, jasně. Nepotřebovala jsem. Po špatném předávání jsem si vyžádala měsíc, protože jsem se chtěla prostě dát psychicky dokupy. Ale většinou mám ty, bohužel, ty volna delší, než bych si přála. Já říkám, že měsíc je fajn, 2 měsíce jdou a 3. měsíc už je špatně. To už je dlouho, to už nevíte, co by. Jo, takže
spíš si myslím, že mám je moc dlouhý. No. A musíte třeba vy docházet k psychologovi, nebo je to jenom na vaší, ne, musíte? Ne, jenom podle potřeby, kdybych potřebovala. Co byste řekla lidem, kteří se rozhodují, jestli se stát přechodným pěstounem? Co je to top, na který byste je nalákala? A co naopak jsou ty úskalí, které tam jsou, ale holce s nimi musí pracovat? No, top jsou ty miminka. To prostě máte mazlení, máte prostě, i když zase mám kamarádky, které říkají, ježiš, já jsem ráda, že už mě to doma nebrečí, ale u mě jsou top ty miminka, prostě užívat si to, že mám jedno miminko, který si můžu činčat a mazlice a tohle, tak úskalí je to, že ho budete muset předat dál, ale, a že nikdy nevíte, jak to dopadne, nikdy nevíte kam a co se teda najde. A pak jako finančně hodnocený taky moc nejsme, že jo? To třeba mě nedávno volal syn a říkal mě můj nejstarší a říkal, já jsem se tak rozčilil v práci, tam nějaký pán vykládal, jak to je strašně dobrý biznis být pěstounem, že máte 40 tisíc a že všechno dostanete na ty děti. Tak jsem mu říkal, prosím tě, kdo ti tohle řekl? Tak ho usadil, řekl mu realitu. Takže fakt je, mrzí mě, že to mezi lidma je takhle, že to nevědějí, že furt ještě, nebo se mi stalo třeba, že jsem měla mimčo, měla jsem zánět rohovky ve voku, takže moje děti mě přes den vozily i s tím mimčem, s kočárem, se vším do nemocnice na kontroly. A lékaři se strašně divili, proč nechci neschopenku. Já říkám, no protože si ji nemůžu dovolit. Jako k čemu mě neschopenka, já to dítě nemám kam, nebo nechci ani někam předávat. Stejně jsem doma. Takže ani ty lékaři třeba nemají povědomí, co to obnáší, bejt teda, ale kdybyste měla svoje dítě, tak taky ho nepředáte do děcáku, protože jste nemocná, že jo? Takže člověk musí já to beru takhle, takže je to takový zvláštní povolání, no, ale myslím si, že je to povolání, který má velký smysl, vidíte výsledky, dávám to, mě to teda obohacuje strašně moc, protože vidím ty výsledky a vidím, že to je fajn a že to teda má smysl. Tak na vás se vidět, že vás to i baví, že jste přesvědčená o tom, co děláte a myslím si, že je to důležitý. Smutný je na druhou stranu, jak vy říkáte, že naše česká společnost má mylné představy o tom, co je být pěstounem a jaké břímě si ty lidi vlastně nesou. Mám pocit, že i to moje okolí jako, si říká, a tak co, tak dostanu dítě a proč za to ještě máš, jako mají dostat zaplaceno, jako za co? No, protože to úplně není košer, že jo? Ty, no, děti, jako ty děti jsou jiný než vlastní děti, že jo? Tak. Prostě běháte s něma po lékařích, nebo prostě máte o ně i větší strach, si myslím, a prostě tápete ze začátku, jaký vlastně tam je problém. Což je vždycky nějaký. Jezdili jsme psycholožce, jezdila jsem i s holčinou na gynekologii. Prostě musí člověk tak nějak oťukat, co je teda všechno potřeba a s vlastníma, nebo i ty vši, jako, když vám přijde a fakt jako 14 dní se zbavujete vší, protože to neměla týden, jako když vám přinese jednu, dvě ze školy, tak to zmizíte hned, ale když má to dítě boláky v hlavě, je vidět, že to je dlouho, tak to taky týden, 14 dní trvá, než se toho zbavíte a musíte chránit i sebe, že jo? Protože se mnou ty dětičky většinou spějí, ty větší, nechtějí spát sami, takže si myjeme tím šamponem proti všim hlavu oba dva. Takže je to prostě různý, no. A mně se třeba stalo, když jsem začínala, že co takhle ty, dnes už to všichni ty v tom mým okolí vědějí, co a jak, ale stávalo se mně, že si mysleli, že všechno vybavení dostávám od státu,
že prostě dostanu s miminkem postýlku a oblečení a všechno. A když je pak člověk uvede do reality, že teda to tak není, tak je zase hezký, že mě teda to okolí i pomáhá, že prostě mě řeknou, nepotřebuješ tohle, já to už nechci, nebo už to nebudem potřebovat. Takže prostě ty lidi v mém okolí už jsou v reálu, ale spousta lidí není, no, to je škoda. A je pravda, že člověk se snaží, jakmile pronikne do téhle profese nebo oblasti, tak se snaží vzdělávat to své okolí. Já jsem měla i v rodině, vlastně můj brácha teď mi to taky vyprávěl podobnou historku. Proč teda vůbec ty neziskovky a na co to je a co ty pěstouni, že ty děti, ale jako představa přeci, že ty děti jsou v tom dětském domově, jako je cizí všem. Ale jako kam s těma dětma, to už nikoho nenapadne, co dál, že jo? No, ale oni taky, lidi nevědějí, co ten dětský domov, jak to tam funguje. No, jasně. Já jsem dělala osobní asistenci mentálně postižený, nebo klukovi s mentálním postižením, který byl od dětství, asi od 2 let byl v dětském domově. A já jsem mu teda dělala asistenci ve speciální škole. A docházela jsem za ním do toho dětského domova, tak jsem trošku do toho nahlídla, jak to tam funguje. A to byl i jeden z důvodů, proč jsem tuhle práci začala dělat, protože tam je to takový, když to řeknu lehce, tak je to neosobní strašně. Ty děti tam nemají žádný svůj majetek, doufám, že mě nikdo neukamenuje, ale prostě stalo se, že dostal od nás nějaké věci a já jsem se tam za 2, za 3 týdny stavila jen tak náhodou, že jsem měla cestu kolem a on v tom svém pokoji nic z toho neměl najednou. A tak prostě to je jenom, nejenom tohle, že jo, tam je i jako psychicky ty děti tam trpějí samozřejmě, protože oni tam třeba dostanou spousta značkového oblečení a dárků, hraček a všechno, ale v konečném důsledku to stejně není jejich. A nemají tam, já nevím, no prostě je to úplně něco jiného než rodina. Já prostě jsem se kolikrát rozčilovala, když jsem ty věci scháněla, prostě mě bylo toho kluka líto. Třeba od mýho syna dostal, byli jsme na procházce a dostal od něj 3 kaštany. A on prostě byl z nich úplně nadšený. Je to maličko, že jo, to nic. A strašně prostě šťastný si je nes. A ta uklízečka mu je vyhodila tam, že jo. A to je, je to takový, je to tam neosobní, no. A to byl, říkám, jeden z důvodů, který mě vedl i k tomuhle, aby co nejméně dětí muselo být v tom dětském domově. No. Já jsem se chtěla zeptat i na nějaký příběh, jestli byste se o něco nepodělala. A vy se tak hezky v průběhu celého toho rozhovoru to dávkovala, že si myslím, jestli je něco, co byste chtěla říct, tak klidně můžete, ale myslím si, že můžem klidně tuhle otázku nechat být. Já nevím, já jsem právě s touhle otázkou byla taky na rozpacích, protože si neumím představit, že bych vypíchla jedno z těch svých dětí. Ale tak jsem to tak jako si rozmýšlela a říkám, že samozřejmě ta moje první byla hvězda. A navíc byla i ona, prostě já si vzpomínám, když jsme jeli do nemocnice s Šárkou, že jo, pro ní, tak jsme zůstali nad tou postýlkou stát a teď jsme koukli na sebe a říkali jsme, je to možný, to prostě fakt vokatý, nádherný dítě. Nám totiž při tom školení na kraji říkali, netěšte se na to, že se vám to dítě bude vždycky líbit. Ale já to mám asi postavený jinak, protože já říkám, že mě se teda líbily všechny děti, protože ten druhej třeba říkali, že má velkou hlavu. Všichni malí kluci mají velkou hlavu. Já jsem jako neviděla, že by měl nějak extrémně velkou hlavu. Prostě všechny moje děti byly krásné. Všichni mě přirostly nějak v srdci a s každým trošku něco odešlo. Že? To jako, všechny děti jsou hezký. Jste mě dojela. Já bych se jenom na závěr chtěla zeptat, máte i nějaký koníčky? Mně přijde teda, že ta vaše práce je vaším největším koníčkem, ale máte třeba něco, co si ráda takhle sama? No já vždycky říkám, že ta moje práce je můj koníček, určitě. Ale pak, když teda toho
na mě úzkarná, žádnýho nemám, tak musím něco najít. No, tak ruční práce, většinou háčkování, šití, to mě tak nějak pohltí v tu chvíli, když nemám. A pak to zase pustí. Jo, pak zase, když už mám tu náplň, tak nějak... Tak není potřeba. No, není potřeba, ale celkově moje rodina a moje děti jsou prostě moje náplň, můj koníček. Tak já vám moc děkuju za čas. Budu vám držet palce, aby i se současným klukem to dopadlo dobře a jemu budeme hlavně držet palce a vám ještě hodně energie, aby u vás další děti... Je to takovej adrenalin, protože fakt, když jste v tom mezidobí, to jsem právě říkala, to by taky chtělo těm, co se rozhodujou, říct, že to je práce fakt adrenalinová, ať se to nezdá, protože v tom mezidobí furt čekáte, kdy zavolají, co zavolají, bude to mimino, bude to předškolák, bude to školák, bude to holka nebo kluk a jaký přijdou problémy. A pak teda, když to přijde, tak honem stejně to, co vám první řeknou, tak spola nebývá pravda, pak se to vyťapí úplně jinak. Ale pak zase je adrenalin v tom, co bude dál, kam to dítě půjde, jak se to vyřeší. A, no, takhle asi. No, je to adrenalin. No, je to zábava. Tak se mějte hezky. My děkujeme za rozhovor a posluchači se můžou těšit příště na určitě další. A budeme rádi, když nás budete poslouchat a sledovat na Facebooku, na našich stránkách a sdílet i s námi i vaše příběhy. Klidně pod rozhovor napište, jaký máte vy a vaše zkušenosti. Tak se mějte hezky. Naschledanou.